Spotov, jo, nejaký fríčak, nejaký flag, skorená skorenka, kolečko svetla se stávalo väčším, se zväčšovalo. Nabíralo na veľkosti si nejaký fríček, kruhový útvar, nejaký kolečko, skorená skorenka, svetla se zväčšovalo, se stávalo väčším. Daleko vzadu, v tých hloubkách, v tých hlubinách tej jeskyni. Zase stávalo väčším, se nejaký kolečko svetla, nejaký flek, skorená svetla se stávala väčší, se zväčšovala daleko vzadu v těch hlubinách té jeskyně. Tar cítil, že jeho nohy ho berou kupředu znova, zase. On vstoupil do té jeskyně, on vešel do té jeskyně. Ten vzduch uvnitř byl těžký. Ten pach připomínal Tarovi mrtvou lišku, kterou on jednou našel, nalezl. Ale tenhle pach byl tisíckrát silnější. Ten pach připomenul Tarovi mrtvou lišku, kterou on jednou našel. Ale tenhle pach byl tisíckrát silnější. Fox, prostě Fox je liška. The light grew brighter. Grow, to je minulý čas. Tady píšu, the light grow larger, že světlo stávalo větším, se zvětšovalo ten flíček toho světla vzadu někde v jeskyni. Někde v těch hlubinách té jeskyně. The light grew brighter and bigger. Flickering on the rough surface of the cave wall. Tar could make out a large shape lying on the floor ahead. He didn't know what was producing the light. A distant sound reached his ears, gradually growing louder. It sounded like water running over stones, but was somehow different. Takže the light grew brighter and bigger, flickering on the rough surface of the cave wall. To světlo se stávalo světlejší, zářivější a větší. Bright, jasný, světlý, zářivý. Takže to světlo se stávalo jasnějším, světlejším, zářivějším a větším. Flicker, míhat se, nebo mihotat, flicker. Třepotat se, poblikávat, mihotat se, plamínek, světlo. Že to světlo se stávalo jasnější, zářivější a větší. Mihotající se na tom drsném povrchu té jeskyní, té zdi jeskyně. Rav drsný, hrubý, hrubolatý, nerovný. Mihotající se na tom drsném, hrubém povrchu té zdi jeskyně. Mihotající se na tom hrubém, drsném povrchu té zdi jeskyně. Tar could make out a large shape lying on the floor ahead. Tar mohl rozeznat, rozpoznat. Velký tvár ležící na té podlaze, na té zemi, vepředu. Takže Tar mohl rozeznat velký tvar ležící na té podlaze, na té zemi, vepředu, vpředu.
He didn't know what was producing the light. On nevěděl, co produkuje to světlo, nevěděl, co vydává to světlo. A distant sound reached his ears, gradually growing louder. Vzdálený zvuk dostáhnul jeho uši, se dostal k jeho uším. Dosáhnul jeho uší. Pozvolna, postupně, stávající se hlasitějším, hlasitějším. Postupně stávající se hlasitějším. It sounded like water running over stones, but was somehow different. Znělo to jako voda, tekoucí přes kameny, ale nějak Different je jiný, rozdílný, odlišný, jinak. Somehow different. Nějak jinak. Nějak jiný, nějak jinak. To bylo nějak jiný, že to znělo nějak jinak. Samo. Poněkud nějak, jaksi jinak, nějak jinak, nějakým způsobem, prostě nějak jinak, nějak jiný, nějak jinak. To světlo se stávalo jasnější, zářivějším a větším. To světlo se stávalo světlejší, jasnější, zářivější a větší. Mihotající se na té hrubé, drsné, na tom hrubém, drsném povrchu té zdi jeskyně. Tár mohl rozeznat velký tvar, ležící na té podlaze, na té zemi, vepředu. On nevěděl, co produkuje to světlo, nevěděl, co vydává to světlo. Vzdálený zvuk dostal k jeho uším, vzdálený zvuk dosáhl jeho uší. Postupně stávající se hlasitějším. Znělo to jako voda běžící přes kameny, ale nějak jiný, Znělo to jako voda tekoucí přes kameny, ale nějak jinak. A nějak jiný. Znělo to jako voda, běžící přes kameny, ale bylo to nějak jiný, ale znělo to nějak jinak. Znělo to jako voda, tekoucí přes kameny, ale nějak jinak, ale bylo to nějaký jiný. Znělo to jako voda, běžící přes kameny, tekoucí přes kameny, ale nějak jinak. His feet brought him to a standstill in front of the large shape. He looked down. It was a corpse. The corpse of a bear. Jak se to vyslovuje? Medvěd. Medvěd. It was a corpse, the corpse of bear. It had not been dead for very long, but was already starting to decompose. Now the stench hit Tar with its full force, and he drew back at the sight of the maggots twisting and turning in the rotting flesh. His feet wouldn't obey him, not even when the corpse started to move, started to lift itself
meat and maggots falling from it to the floor. It raised its head until it was level with Star's own and opened its eyes. Star saw life flickering deep in the moldering skull, an evil and unclean life. Takže his feet brought him back to a standstill in front of the large shape. Jeho nohy, jeho chodidla, vzali ho to a standstill. Zastavení na místě in front of the large shape před tím velkým tvarem. Standstill, nehybný zastavení. Zastavení, nehybnost, klid, žádný pohyb. Standstill, zastavení, nehybnost, klid. Came, nebo be, brought to a standstill, zastavit se. Be at standstill, stát. Že jeho nohy ho vzali k zastavení před tím velkým tvarem, jeho nohy ho vezmuli k zastavení, jeho nohy ho zastavili před tím velkým tvarem. He looked down. On se podíval dolů. It was a corpse. Byla to mrtvola. Nebo mršina. Corpse, mrtvola. Mrtvola, mrtvé tělo. Taky mršina. To je nějaký to... Já se teď nevybavil to slovo. Mršina je... Mršina nebo zdechlina. No nic, prostě korps je mrtvola. Korps mrtvola. Takže byla to mrtvola. The corpse of a bear, mrtvola medvěda. Corps of a bear, of a bear. Corps of a bear, mrtvola medvěda. It had not been dead for very long, but was already starting to decompose. On nebyl mrtvý moc dlouho, ale začal se již rozkládat. Decompose. Rozložit se, rozkládat se, hnít, tlít, organické látky, v závorce. Rozkládat, hnít, tlít. No, on nebyl mrtvý moc příliš dlouho, on nebyl mrtvý moc dlouho, ale začal se už rozkládat. No, the stench hit Tar with its full force and he drew back at the sight of the maggots, twisting and turning in the rotting flesh. Nyní ten pach, ten zápach, ten smrad, ten puch, stench. Stench, smrad, půh, zápach. Takže nyní ten smrad, ten půh, udeřil Tara jeho plnou silou a on se stáhnul zpátky, on ustoupil. Drawback, odtáhnout se, ucuknout, ustoupit, stáhnout se. Takže on ucuknul, ustoupil dozadu. Při tom pohledu na ty červy, kroutící se a točící se v tom hnícím masu. Jak se rozklonuje to maso? Komčem. Kdo co? Bez koho? Čekaj, vidím koho co? Oslovujeme. O kom, o čem? Komčem. Mase, no masu. Oboje možnosti jsou dobrý. Do co, bez koho, čeho, ke komu, čemu. Vidím koho, co oslovuje, voláme o kom, o čem. S kým, čím, že o kom, o čem. Mase, masu.